Ahoj všichni a vítejte u prvního českého zbraňového podcastu Check Farms Podcast. Já se jmenuji Karel Check My Guns a tohle je Lukáš. Nozdár. Pro ty z vás, kteří už nás sledujete, děkujeme za vaši podporu a budeme se snažit přinášet další originální content, ale nic nového se tu nedozvíte, proto můžete skočit rovnou na poslech dalších epizod. A pro ty z vás, kteří jste tu noví a vidíte Check Farms Podcast poprvé, nyní vám naznačíme, co vlastně děláme a co od nás můžete čekat. A co můžete od našeho podcastu čekat, jsou rozhovory s významnými osobnostmi ze střelecké komunity, ať už české nebo mezinárodní. Budeme se snažit věnovat všem tématům se střelecím spojeným, ať už je to lovecká střelba, sportovní střelba, historie, vývoj a nebo výroba zbraní. Náš podcast najdete na všech dostupných platformách, ať už je to Spotify, Google Podcast, Apple Podcast a samozřejmě taky na YouTube. Pokud na YouTube sledujete epizodu v angličtině a nemluvíte anglicky, nezapomeňte si nastavit automaticky generované titulky, které vám umožní užít si epizodu taky. A pokud se vám bude náš podcast líbit, budeme rádi, když nám dáte odběr na jakékoliv z těchto platform. A do toho máme i Instagram, kam přidáváme příspěvky na častější bázi, a dáváme tam fotky například z natáčení anebo fotky s našimi hosty. A teď už nám nezbývá, než popřát vám příjemný poslech některé z našich epizod a mějte se fajn. Ciao. Ahoj.